Většina vozidel dnes snímá otáčky kol pomocí takzvaných encoderů, to znamená signálních kroužků integrovaných většinou dnes do ložiska kola. U ložiska kola může být integrovaný samotný encoder nebo i včetně snímače, senzoru otáčení ložisek kol. Ty encodery jsou integrovány buď přímo do ložiska kola, anebo jsou nasazeny na těle ložiska samostatně podle konstrukce. My bychom rádi upozornili na to, že je možné velmi snadno poškodit ten magnetický encoder. K kontrole magnetického encoderu slouží takováhle karta, která snímá ty magnetické pole. Ta karta původně sloužila ke správné montážní pozici ložiska, ale u těchto ložisek, které vidíte na záběru, víceméně slouží ke kontrole toho magnetického encoderu. Tady vidíte, jak se střídá magnetická polarita toho signálního kroužku, to znamená, tohle je signál, který je v pořádku. A před montáží si tak mechanik může ověřit, že ložisko není poškozeno, tudíž po montáži bude snímání otáček správně fungovat. My si tady na jednom ložisku ukážeme možnost poškození toho ložiska. Ložisko je možné poškodit běžně dostupným nářadím v dílně, ať už to bude zmagnetizovaný šroubovák, nebo v tomhle případě přípravek na vytahování zapadlých šroubů, který má na konci magnet. Pokud se podíváme blíže na ložisko, tak opět vidíme nepoškozenou polaritu toho magnetického encoderu. Pokud se tím magnetem stačí se dotknout v jednom místě toho magnetického kroužku, přípravek sejmeme, opět přiložíme kartu a vidíte v místě, kde jsem se dotkl tím magnetem toho encoderu, tak je nenávratné poškození magnetického kroužku. Takto poškozené ložisko je poškozené jako celek, protože encoder není možné vyměnit samostatně a toto ložisko musí být tím pádem vyměněno. Takovéto ložisko se nedá na vozidle nadále použít, nebude fungovat snímání otáček. Proto prosím pozor na podobné přípravky při manipulaci s ložisky kol.